Takže ahoj lidi, já vás vítám u tady toho videa a dneska si uděláme takovej jakoby make-up, takže jdeme na to. Nejdřív si to otevřem, takhle. Tady mám pak malovátka, já vám všechny ukážu, takže pak tady mám první, tady mám druhý, tady mám jakoby tohle je první takový jakože čtverec. Tady mám druhý jakoby čtverec. Možná tam jde vidět ten odraz, ale to nevadí. Takhle. A pak tady mám tušku na pusu a já vím, co si namaluju, jak se namaluju. A bude to asi buď s tou paletkou, nebo s touhle. Takže jdeme na to. Vezmu si tady takový štětaček, který už je pomalovaný. Tak a já si asi vezmu jinou a vezmu si asi vyberu z téhle paletky. Si vyberu tady tu růžovou. Takže jdeme na to. Takhle. Podívejte. Takhle to nějak vypadá. Musím vzít tu růžovou. Ukážu vám to. Takhle. Takhle nějak růžová. Teď si vezmu jenom zrcátko. Ahoj lidi. Ahoj. Tak. Takhle si to, jakože já si to moc netřu, protože já mám docela takovou jakože podrážděnou pokožku. Tam se to zase do prčic zdala. Tady. Tak. Tak. Tady tu máme růžovou. A tu druhou stranu bych si dala modrou, protože já mám modrou, protože kdo nezná kometu, nevadí. Možná si dám z této paletky, si dám tady tuhle, protože ona je jakoby taky od komety, ale já chci být prostě jak Joker, ale nebudu Joker. Neumím to vyslovovat, sorry. Tak a vezmeme si, tady tuto si vezmeme. Tak. A musíme teď hodně opatrně. Ale sakra. Dělám tou druhou stranou. Tak a teďka to zavřem, takhle. A teď bych si asi dala na na pusu. Nevím, máte to asi naopak. Jdeme si to dát na pusu. Tak. Nevím, jestli mě jde slyšet, takže pokud ne, dejte si to nahlas. Takhle. Tak. Musím ještě. Sakra. Tak. Takhle tu pusu máme. A já jsem si včera lakovala nehty. A tady bychom ještě mohli tváře.
Dám si tváře asi tady touhle, která moc nejde vidět, je taková neviditelná. Kde to je na to otevření zase, tady to není. Sakra. No tak to neotevřeme, tak si dáme třeba tady tu druhou, růžovou. Tak, jo, dobrý. Já si to, tady ten štětec, si takhle zmáčknu, protože je to docela malinký, to pole. Takhle to stačí. A takhle si to třu celý. Tak. Takhle. Já vám tedy ukázat do finále. Takhle to nějak vypadá. Takhle nějak vypadá. Takže pokud se vám menší videjko líbilo, nehoďte like, odběr, pokud ještě nemáte. A zatím papa!